stalo. V roce 1969 tady z neobjasněný příčin vypukl požár. Když se rozhořel, nedalo se nic dělat. Hasičská auta se sem nedostala. Podlahy byly z hlubního dřeva nasátého olejem a hned se vzmítěly. 30-metrové plameny, které spálily vše kromě holinství, které můžeme dnes vidět, bylo možné spatřit 50 kilometrů odtud. Zbortí se to jednoho dne celé? Možná ano, i když se to aktivně snažíme zachránit, abychom to zachovali pro budoucí generace. Bylo by smutné, kdyby to jednou spadlo. To ano. Behrman zemřel v roce 1918 s tím, že zcela sám vytvořil nový globální trh. A ostrov se poté, kdy ho zbavili smrtelného nebezpečí, stal významnou památkou, kterou se New Yorkčané snaží zachránit. Obrana New Yorkského klikatého přístavu byla snadná a také tady vzniklo město, které stálo za to bránit, protože se stalo zdrojem příjmů východního pobřeží. Nebýt New Yorkského přístavu, tak by tady toto nebylo. Podívejte, světové finanční centrum. Tento hluboký, klidný přístav sem přivádí velké lodě a velký obchod více než 300 let. I když to tady dnes nevypadá, v New Yorkském přístavu panoval stejný chaos jako na náměstí Times Square. Téměř všechny ulice na Manhattanu končily v přístavu, kde 50 tisíc dělníků vykládalo náklad za miliardy dolarů. Úzké toky ucpávaly tisíce zaoceánských parníků a dopravních a nákladních lodí, které se tak vyhýbaly trajektů plných pasažérů. Bylo by to jatka nebýt důležitého bezpečnostního zařízení, odvážných lečných lodí, které táhly a naváděly obří lodě bludištěm přístavu a zajišťovaly chod města. Tuto práci zajišťují dodnes, ale existuje méně známý koup, jeden z posledních námořních hřbitovů na území, kde stále můžete spatřit časovou kapsli zlatého věku Mělského přístavu. Jak se daří, Mousesi? Městský badatel